té spáře trošku nahoru. Tam už dál ne. Teďka levačkou někde v té spáře. Spíš tak, jak seš, někde jako do úrovní hlavy, víš, ne asi. A vpravo máš takový kamínek vstup. Vejš. Ke mně blíž, ke mně. Ještě nahoru, ještě kousek. Dolů. Ke mně, tam nahoru teď. Jo. A teď máš vstup. Níž běž, níž, ještě běž níž nohama. Ještě a víc ke mně, roztáhni nohy. Ještě dolů, ještě kousek máš. Pak spíš sem, na druhou stranu, doleva. Bacha, je tady strom, jo? A nebo to je jedno, buď tam. Takže mám jít přes něj? Ne, dolů a přejdeš to tady. Co to bylo? Počkej, jako takhle. Jo.